MG Fitman, křestním jménem Martin Gabko, největší kick streamer v Česku a jeden z nejznámějších reakčních youtuberů u nás. Pokud jste posledních pár let nežili pod kamenem, tak jste o něm museli slyšet. Vlastní 3 YouTube kanály: MG Fitman, MG Fitman Extra a MG Fitman Gaming. Do toho pravidelně streamuje na Kiku. Jak je ale možné, že se dokázal dostat k takovým číslům? Kapitola 1. Cesta k úspěchu. Populární se stal hlavně díky hraní Fortnite a reakcím na Clash of the Stars. Později začal zkoušet i jiné hry, třeba Brawl Stars, Roblox nebo Minecraft. Možná si teď říkáte, OK, ale jak teda ochrádá své diváky? Když jsem se rozhodl o tom natočit tohle video, nemyslel jsem tím, že by někde na ulici okrádal důchodce nebo tak něco. Mám na mysli něco úplně jiného. Kdokoliv, kdo si někdy pustil Fitmanovo video, určitě aspoň jednou slyšel tuhle větu. Každopádně streamu každý den na kick.com/mgfitman, kde za sledování streamu získáváte bodíky a můžete zapojovat do soutěží a tak dále, nebo si vyzvedávat paysafe kartky. Fitman, kde streamu úplně každý den a za sledování streamu máš odměny jako jsou Robuxy, V-Bucksy, gemy, paysafe kartky. Nezapomeň, že streamu každý den na kick.com/mgfitman, kde jenom za to, že pravidelně sleduješ můj stream, získáváš body a za ty body máš zdarma Brawl Pass plus gemy, V-Bucksy, Robuxy a další věci. Nezapomeň, že streamuju každý den na kick.com/mgfitman, kde za sledování streamu získáš bodíky a za ty bodíky máš zdarma Brawl Pass plus gemy, V-Bucksy a další věci. Je to kompletně zdarma. Je to kompletně zdarma. Je to kompletně zdarma. Pokud jste běžný uživatel YouTube, řeknete si, to je super, chci free Brawl Pass. To přece není žádné okrádání. A v tom máte pravdu. Ale pokud půjdete na Kick a budete ho hodinu sledovat, dostanete, jak sám Fitman uvádí, 13 bodů za 5 minut. To není zrovna moc. Ale OK, tak to má prostě Fitman nastavený. Na tom není nic špatného. Takže kdybych si chtěl koupit třeba Battle Pass do Fortnite, musel bych ho sledovat jenom... Počkejte chvíli, vytáhnu si kalkulačku. A to je právě ono. Fitman se prezentuje, že rozdává free Brawl Passy, ale pokud byste je opravdu chtěli získat zdarma, tak se vám to nikdy nevyplatí, protože byste ho museli sledovat 300 hodin kvůli jednomu Brawl Passu. Zatímco členové získávají trojnásobek bodů co vy. V čem mám tedy problém? Není to o tom, že máš shop za body, ani o tom, že fanouškům dává odměny. Problém mám s tím, že se prezentuje, jako by stačilo jen přijít na streamy a dostanete zdarma Battle Pass. Ale už nezmíní, že členové získávají trojnásobek bodů co vy. A to už fakt zdarma není. Je to vlastně pay to win varianta, jak získat free odměnu. Představ si, že jsi třeba Pepa, je ti 10 let, rád hraješ Brawl Stars a vždycky jsi si chtěl koupit Brawl Pass. Ale mamka ti nechce dát 10 euro na to, aby si ho mohl koupit. Tak si jako malý Pepa hledáš jinou cestu, jak ho získat. A najednou na YouTube Shortech na tebe vyskočí MG Fitman a říká, že když ho budeš sledovat, tak dostaneš zdarma Brawl Pass. Jdeš na stream od Fitmana, sleduješ ho celý týden a pak zjistíš, že když si koupíš člena, získáváš body 3x rychleji. Tak jdeš za mamkou, trošku ji ukecáš a mamka ti radši koupí člena za 5 eur než Brawl Pass za 10. A najednou už to zdarma vypadá trochu jinak, že jo? Důležité je si tedy uvědomit, že nic není úplně zdarma. Každý z nás chce něco za něco. Takže s čím tedy mám problém? Nevadí mi shop, nevadí mi odměny. Vadí mi ten způsob prezentace, že to celé působí jako free giveaway pro každého, kdo přijde na stream. Ale už neřekne, hele, pokud nejseš člen, budeš na to koukat týdny. A to mi nepřijde úplně fér. Navíc se potom Fitmanovi stává, že mu na stream chodí lidi, které zajímají jenom body. Kolik mám bodů? Teď si přišel, ale kámo, teď si přišel, kámo. Teď si dal follow. Teď si dal follow. Dvakrát si napsal vykřičník shop a pak se zeptáš, kolik máš bodů. Moje nervy. Moje nervy, chat. Na závěr chci říct, Fitman není jediný, kdo tohle dělá. Třeba Barry dělá úplně to samé. Ale video jsem chtěl udělat na Fitmana, protože v Česku z těch lidí, co to dělají, je největší. Ještě tak nakonec tohle to bylo moje první video, takže prosím, podpořte tenhle kanál lajkem a odběrem. Pokud se ti tohle video líbilo, tak budu mega rád za sdílení. Ideálně ho pošli Fitmanovi nebo ho označ. Ocenil bych, kdyby se k němu tohle video dostalo, třeba na něj udělalo reakci. Snažím se tu vybudovat nějakou komunitu, co by ocenila moji tvorbu nebo dorazila na streamy. Ty jsou každou neděli tady na YouTube. Třeba tenhle čtvrtek bude Minecraft, ale YouTube chat mi škodí. Takže budu mega rád, když dorazíte. A prozatím...